Dobrý den, volám sa Viktor Kišimona, a vítam vás pri počúvaní špeciálneho vydania Športnet podcastu. Keď sa športovcom v individuálnych športoch darí, sú ich plné články či reportáže. Niekde v úvode sa spomenia aj meno trénera, ale tým sa to často aj končí. Naozaj dobrý trenér sa totiž nepretláča dopredu, nepotrebuje byť na každej fotke ani sa ku všetkému vyjadrovať. Nechá si užiť chvíľkovú slávu svojho zverenca či zverenkyňu. Pritom on už v hlave často rozmýšľa, ako tréningový proces vylepšiť či obohatiť, aby bol pestrý, zaujímavý a najmä prospešný. Uplynulé týždne boli športové správy plné informácií o skvelých výsledkoch slovenskej tenistky Rebeky Šramkovej, ktorá zažila najlepší mesiac v doterajšej kariére. Na septembrový turnaj do tuniského monastériu odchádzala ako 136. hráčka sveta, ale o 4 týždňa a 3 turnaje neskôr jej meno svietilo pri číslovke 53. Na dotrajšie kariérne maximum ju dotiahol tréner Milan Martinec, ktorý je hosťom nášho podcastu. S Milanom sa poznám a spolupracujem už viac ako 20 rokov, takže si budeme v tomto rozhovore tykať. Milan, vítaj v Ahoj, Viktor. Prvá otázka je taká zradná. Martinec alebo Martinec? Je no, správne. jako český Martine, martinec a, a to Martinec mě trošku vadí. A i když jsem měl sobáš, když jsme se brali, tak jsem tomu odávajícímu povedal, že chraňte pámbu, jestli řekneš Mar Martinec. A tak se snažil, ale nevadí mi to. I nevadí mi to, ale Martinec jsem správně. Dobře, pojďme naspět na tenisové kurty a rovno k tomu, co si zažil počas septembra. Najprv finále v Monastyre, potom okamžitý presun na turnaj do Thajska, kde Rebeka vyhrala prvý titul na okruhu VTA Tour v kariére, a potom další porcia kilometrov a presun do Pekingu, kde na vás okamžitě čakala kvalifikácia. Byl to jeden z najšialenejších mesiaců v tvojej trenerské kariére? Tak určitě, určitě. Bylo to strašně fajn, ale hrozně náročné, jak fyzicky, tak psychicky, hlavně pro Rebeku ale i pro mě. Já už mám tak víc, víc roků, takže i pro mě. Myslel jsem, že jednou jsme s, s Kajou Šmidlovou cestovali z Rio de Janeiro do Acapulka nějakých 30 hodin, spali jsme na zemi, meškali lety, vraceli se lety, si pamatám. Ale toto jako překonalo tyhle, tyhle týdny, co jsem zažil s Rebekou, to překonalo. Zkus opísat tu časovou susodnost, kolik jste cestovali, kolik kilometrů, kolik jste měli času na presun. A v tom Pekingu, alebo i v tom Thajsku jste museli přijít úplně, že na poslednou chvíli, ne? No, všude jsme chodili na poslední chvíli. Vlastně z toho monastýru, uh, po tom finále jsme skočili do auta, dvě hodiny do Tunisu. A vlastně celkovo cesta trvala do toho Hujahinu, do Thajska trvala 19 hodin. Rebeka měla biznis, co ji zachránilo, jinak, jinak by prostě to nedala. Takže de facto ten hodinový let, byly to dvě hodiny autem, čtyři hodiny let přes tu v Bangkoku a sedmihodinový let. Takže to prospala, což je velmi pomohlo. Dorazili jsme tam ráno, rozehrá to a o třetí nebo o půl čtvrté hrála první kolo z White card, s domácí hráčkou, velmi kvalitní. Takže to nějak dala. Pak jsme měli teda den volna, což bylo super. Jen musím podotknout, že jak, jak ředitelka z, huja, z, z všichni psali, a ja, ti dá neskorší start o den. On se bál, že tam měli být deště v tu dobu, takže musela nastoupit hned v pondělok a bylo to velmi náročné. No. A ten přesun potom do Pekingu, potom, potom a to, samý, když to, večeri... když to když, to, vyhrála, to bylo takový ten hujahin, tam čekal, říkám, asi 40 lidí, 30 lidí se chtěli fotit podpisy a ředitelka turnaje byla Češka. Eva, Slaníková, takže udělala kordon z takových security a prostě tu Rebeku proběhli bez žádné focení, protože měla tlačovku a jídlo nám dali do auta, skočili jsme do auta, to je tři a půl hodiny autem na letisko a pak nás čekal hodinový let do Pekingu. Tam jsme se objevili v sedm ráno, jsme se domluvili s Rebekou, že nepůjde spát, že nemá šanci, tak to pak člověk úplně vytuhne tak dala kafe, kafe nějaký dvojitý double espresso jsme dali, ledovou sprchu si dala na izbě a jeli jsme na kurty, A zrovna ten Zidanček, tak se mi tam potká, říkám, kdy jsme spolu hráli naposled, jsem se jí ptal, jak se smála, protože s ní hrála před dvěma dny nebo třema dny, ne, semifinále. Takže bylo to takový humorný a viděl jsem, že Rebeka jede z posledního a dokonce měla jedna tri v třetím setu s touhle Tamarou a tu začalo bole trošku tříslo a zastavu tři tři řekla, že už je tak vyčerpaná, že to krečuje. No. Takže... A měla den, den vopret, no. přijela den, že noc prospala ta zidanček. Takže to bylo velmi náročné a jako je to obdivodné, že to reba dala. Ako to zvládla? Čemu to ty připravíš? Byla to ta pozitivná? euforická vlna, na které se vězla, že se darí a teď překonám všechno, že ta hlava se přizpůsobí tomu? Jasný, to bylo jedno, když, když vyhráváte, hrála dobře za prvé, chytla se na těch prv, v tom monastyru na těch prvních dvou zápasech, cítila, že hraje dobré, tam měla problémy se stehnem a musím vyzvihnout, tam byla, nevím, jak se jmenuje, skvělá fyzio z VTA, a ta přesně nám diktovala: Dejte toto, to, studenou, teplou, studenou, tohoto. To, a dala nám takový vždycky program, pak rozehra, stretching a, a běžte na zápas. To samý pomáhala i v Hujahinu byla, takže velká vďaka jako Fizio VTA, která jí velmi pomohla. No. Vrátím se teda ještě k těbe a trošku na takovou humornější tému minulosti bol na slovenskej futbalovej scene jeden taký veľmi úspešný tréner, ktorý sa neskôr utopil vo vodách slovenského parlamentu. Jeho meno je Dušan Galis a okrem iného je známy aj tým, že mal svoj šťastný svetrik, ktorý mal belasú farbu. Teba som na záberoch z Monastýru a neskôr aj z Huahin zveča videl len v takom jednom farebnom, veľmi farebnom tričku. <laughs> Sú aj tenisoví tréneri poverčiví, alebo si sa nestihal pobaliť? Já jsem dost, bohužel i Rebeka je taková podobná. Stihl jsem se pobavit, pobalit. teda nestihl jsem se pobalit, to už jsem hovoril na Tlačovce, že vlastně my jsme byli domluveni, že pojedu iba ten monastýr, takže jsem měl velmi málo triček a všeho. A po tom úspěchu vlastně jsem cítil, že nemůžu pustit Rebu dál samotnou, takže jsem se podujal jecní a. A vlastně to tričko, no, to bylo, tohle tričko bylo v Římě takový, nevyšlo to z Ostapenko. Znám trenéry teda, co neperou, co třeba tři dny chodí na ten, když vyhrává, já to teda peru, to je takový dobrý materiál, ale je to tak, no, že, že, je to pověrčivo, že vyhrává. Já myslím, že jsem začal v tom jiným tričku a pak už ten druhý, třetí zápas jsem měl furt to jedno takový křiklavý, no. Prezrať ještě nějaké jiné veci, co se týká povrčivosti na seba, alebo i na Rebeku? No, no... E... Také, co můžeš, samozřejmě. No, jasné. Tak většinou, většinou je to, že i když to se nedá dodržet, stejný stůl na raňajkách, ale to, to není tak podstatný. Ale máme takový rituál, že, že každý večer jako si dáme dvě deci vínka, nikdy nevíc. Je to tak červený vínka kvalitního, že si dáme Samozřejmě někdy taky jsme nestihli, jak přišla, to hrála do nějakých půl dvanáctý, takže to jsme nestihli, ale je to takový, takový rituál. No. Příjemný rituál. No tak. <laughs> <laughs> uh, jedna věc jsou úspěchy, vítězství a tituly a druhá věc je výkon. Viděl jsem asi 80% Rebekiných zápasů z posledného měsíce a přiznám se, že jsem zostal naozaj uchvátený, protože Rebeka predvádzala tenis v svetovej úrovne a čo je dôležitejšie, bol to, bolo to konštantne. Že nemala také ty blikance, aké zvyklá mať, alebo aké má každý, kto je možno mimo svetovej stovky, preto nie sú tak vysoko, lebo tam každý vyhrať forehand backhand len ide o, tu, o, ten konštantný výkon. Ako sa toto stalo? Ako sa vám toto podarilo? Tak vlastne, když jsem Rebeku pred těma dvěma lety převíral, tak tak, jsme, tak, jsem si určil jako já, trenér, takový hlavní body jejich velkých nedostatků v té hře. Ve hře, myslím, tenisový. No, ty, jich. no, je to vybíhání těžkých úderů, vybíhání, dostat se z těžkých situací herních. Potom přesnost úderu, nevěděla někdy, kam hraje. Teď myslím, že to velmi zlepšila, že je jedno, jestli hraje cross nebo do line, že už to tak neřeší. E, a potom postavení na údery. No. Někdy byla zle postavená, stále je teda, že ta preciznost, ty práce nohou v dokončení úderu, no. Tak tam, myslím, je posun, to se děje v takových etapách, to nejde nějak lineárně, takže myslím, že, že tam jsem viděl takový posun celkově, že už těch tisíce, těch výběhů, že už to hrála skvěle, má určitě rezervy proti ostatním hrákám, jako Linet, Burel, to ty taky ty jsou velice dobře na tom pohybově, ale je tam zlepšení a a projevilo se to i do té hry. Ale to, když hovoríš, že před dvoma rokmi, to už mala Rebeka, myslím, nějak 25. A to je dost veľa nedostatků na takou už zrelou hráčku. Ale nejsou to až takové nedostatky, ale byla tam neskoro s lenohami, takže dá se to naučit. Samozřejmě je to taky těžkýma zápasama. Myslím, že ten vzestup je tím, že hraje a trénuje úplně s jiným levelem hráčů, než předtím, jak jsme začínali ty 25-ky, 60-ky já nevím, v Anglicku jsme začali, co vyhrála 25, potom v Portugalsku vyhrála 60, ale furt to je jiná liga než teď. No, když trénujeme s so Ostapenko, nebo když trénuje s takovými Muchová a dále, jsme trénovali na Wimbledonu, takže to je to takový posun i herní, tyhle kvalitní sparingy. V čo máme hledat to, že se to už všetko darí? okrem tréninkového procesu, nebo čo jste všetko zmenili v tom tréninku, Že na čo se teraz zameriavate? vím, že si vymenoval tie nedostatky, ale lebo ta hra bola, ja som sa priznám, možno už preháňam, že sa niektorí budú teraz smiať, jak to počúvajú, ale já som v některých záberoch, úderoch viděl Danielu Hantuchovu. No. bekend. No. Zasmeješ sa? Ne, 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 ne. Nevím, jestli jsem tam viděl Danielu. Bylo by to dobré, kdybych tam videl a měla další výsledky, jak Daniela. Bylo by to skvělý. Ale Rebeka, díky tomu, že vlastně už x roku dělá s Davidem Olasem, je kondičním trénem, tak je výborně silovo připravená, fyzicky silovo, ale jak hovorí, má takový nedostatky z ty preciznosti práce nohou, což já se snažím dělat na kurtě z toho koše a jak jsem říkal, doběhy, místo pro loptu, varianty různé Změnili jsme celý systém hry, že hraje víc inside out, ten forehand používá víc tu dominantní forehandovou stranu. Jindy čekala, hrála backend, když měla nahrávku v backendové straně Kurtu. Teď se tam udomácnila, to jsem viděl na těch třech turnajích, že úplně s přehledem odskočí a začne diktovat tempo tím forehandem. Tak v tom vidím velký zlepšení. Pracujeme na slajzu. Tam byly takové nedostatky, jsou teda. No a úspěšnost servisu prvního hlavně. No. Má skvělý servis, servovala 190, když jsem viděl, i víc, myslím 196 měla jeden, ale to procento by chtělo být vyšší trošku. Co to robí s hlavou, tyto posadné výsledky? No to nevím, to se musíš zeptat jí. S mojí hlavou to nerobí nic, protože už jsem se ocit, ať to byla Kaja Šmidlová, nebo před x lety dostovky Karin Habšudová, byl to Karol Beck, takže takže jsem jen rád, že pronikla do ty stovky a je, bude velmi těžké se tam udržet. Bude hrát jiný turnaje, větší turnaje, kde budou super hráčky, nebo je tam hráčka 140, pokud to nebude kvalifikantka. Takže čeká velmi těžká sezóna, tak, tak uvidíme. No. A rozprávate, lebo tou hlavou jsem myslel skoro, že čo to robí z jej seba, vedomím, že už nejde na dvorec a tá, že no uvidím, ale teraz po tolkých vítězstvách, tolko to vítězství. A na také úrovni to nemala nikdy. Že to je asi iba na prospech věci, ne? Že... No určitě, je to sebevědomí i velice stouplo, si myslím, velice stouplo, ale netřeba si myslí, že teď už pojedeme teď dvě číny, že jasný, to bude zase finále. E, Ty hráčky jsou tak vyrovnaný, tak dobrý, je tam řada mladých hráček, úplně mladých, jako Andrejevi, sestry a další, nebo jak hrála teď s tou ta jedno. Takže, takže chce zůstat nohami na zemi, být hlavně zdravý a pracovat naplno, ještě zvýšit vlastně tu pracovitost a, a, říkám, je to velmi těžké si tam udržet. No. Čiže Rebeka nie je ty hráč, která se po něčem takomto uspokojí a chce, chce makat dále, chce jít zvyše? No určitě, tak každá hráčka chce, že jo, my jsme měli cíl být do stovky, jsme si dali, nebo aspoň obhájit ty lonský body a přiblížit se stovce. Úplně jsem v šoku, že Reba to dala toto, že jsme to tak překonali podstatně. Takže teď ti čeká, říkám, velmi těžká sezóna, ale zas může být klidná, že vlastně obhajuje to Portugalsko, pak Madrid Řím, má tam nějaký ty osmičky na těch menších turnajích a peklo přijde až na jesejno. Ale má takovou klidnej, že nemusí nic de facto obhajovat, že může se soustředit a hrát naplno bez nějakého stresu. Mm -hmm. Ako to vnímají superky? Re uh, registruju to, že nějaká Rebeka Šramková má za sebou super mesiac a že zo 136 je 53? No, jako bylo to bylo to takový, že každý dvoří den, jak, jak vyhrávala. Oni furt se, já si myslím, že se odhlásíš z toho Pekingu a ty se zastarí, když dojela, kdy jsi včera ještě hrála ve štyri, ne? V Tajsku, jako třeba hadat má, nebo, nebo, chodili za náma ty hráčky, jak to dáváš? Já jsem to sám nevěděl. Ale bylo to, my jsme dost dělali stretching, třeba 30-40 minut a to jim, myslím, velmi pomohlo na to uvolnění, že neměla žádný, žádný zranění. A, a byli teda všichni zaskočeni z toho, že furt se jede. Oni, oni vědí, že je nebezpečná, když to padá ta reba, tak je pro každého nebezpečná, pro každou hráčku. A jak si povedal, tam hrála tak konstantně, čemu se velmi těším, nebylo to hore-dole, jako někdy hrála víc chyb, někdy robila mín chyb, ale vidím tu konstantnost a doufám, že to vydrží i do dalších jako turnajů. Hmm. Rebeka, keď som ju tu mal v máji, myslím, potom Ríme? tak hovorila, že radšej hrá je väčšie turnaje, protože ty ITFky, že tam vníma oveľa větší konkurenciu mezi tými ženami. Každá chce zhore, hore, že to mladé, staršie baby, ktoré sa vracajú možno po zranení a že ona tam vníma oveľa větší súťaživosť na tých ITFkách ako na tom VTA. Že tam se stane, že přece len niektorá má slabší deň, vypustí možno, ale že vnímaš to aj ty tak, chodíš s ňou všade, že je to je to rozdíl i v tomto? No tak je tam slabší jako postavení hráčů na, je, na žebříčku v tom ITF. Samozřejmě i na těch, na těch větších turnajích, co Reba teď hrála, tam se nedá nic zadarmo. Že jo? Tam jsou prize tam je posun na rankingu. Takže Kudermetova, už jsem si vzpomněl. Ať, ať, je to Kudermetova nebo tyhle hráčky, co třeba byly za Rebou, nepustí jednu loptu, to není tak jako možná v Mendro, že nějaká hráčka, když hraje 250 tak a nedaří se jí, že trošku to, dejme tomu, vypustí, ale pokud porazíte hráčku na takovým 500, tisíc nebo na Grenzlemu, tak to už viděl, viděl z Ostapenko, co předvedla v tom Římě. Jo. Reba byla furt jako furt, servovala 5-4 domače, pak tiebreak a ona prostě dokázala zabrat. Tak to je velký cenění porazit takovou hráčku na velkým turnaji jako Reba to dokázala. Ať To byla Zigemund nebo, nebo te, semifinále. No, vzpomenu si. Takže dokázala porazit hráčky Kalinina a tak dále. Jako. Já, co mám zkušenost s so oslenskými tenistkami, čes výjimkám, mnohé se rychlo uspokoja Co platí na Rebeku v tréninkovém procese? Aký přístup si zvolil ty? No tak někdy je to těžké, to bylo těžké. Ale teď myslím, že čím dál víc chápe, nevím, jestli to je jako ta, ta, ta herní zralost už, jako má, má takové výpadky, že si hodí tou raketou nebo zanadává. Ale co třeba, když srovnám, co jsme začínali, ať to byl Egypt nebo i ty menší turnaje, tak tam se hodně jako, jako, si odpouštěla tak, ale, ale teď prostě se to nedá mezi tím, když se člověk rozčiluje a hrajete s Kalininou, nebo to, tak není šance, no, není šance. Tam se chce soustředit po každý chybě a myslím, že si to uvědomila Reba. To jsem mi taky řekl, že velmi zlepšila ten přístup, že se dost což u ní spíš jako měla takový negativní někdy projevy. A to si velmi cením, že se to tak ustálilo a věděla. Já jsem říkal, i, i když prohraješ, musíš cítit, že se tam všechno nechala, jo, že nebylo to nějaký, že 3G si nadávala, že tě okrad rozhočí, takže tak to ber, a myslím, že to pochopila. Myslel jsem teda skôr ten přístup v tréninku. Musíš ju do něčeho tlačit, alebo ráno přijde také, nechceš nechce sa musíš ju víc prehovárat, alebo už je aj v tomto taká profesionálka, že jde, makáme. Nedokážu ti to takhle říct. Jako bylo to někdy těžké, měla problémy se spaním a tak dále, takže přišla taková rozbitá někde na ten trénink, těžko se motivuje ale věřím, že tyhle úspěchy otevřou. Teď je to jako velmi dobré, I na těch turnajích to šlapala jak to, jak hodiny. Teraz jsme trénovali takový týdenní cyklus těžkej, takže, takže bylo to velmi dobrý. My asi musíme počkat vždy na to, kým někoho zobere Milan Martinec do svého tréninkového, <laughs> lebo bychom se nedoškali dalšího titulu. Lebo veď posledná teniska, která získala titul na okruhu VTA, byla Anna Karolina Šmidlová pred dávno, šestimi rokmi, myslím. A na tej trenerskej lavičke si seděl opäť ty. Teraz vyhrala Rebeka, si tom ty. Ty si Kaju doviedol, myslím, na 26. alebo tak miesto. Aký cieľ je s Rebekou No, zase mě tak nechval, já to moc nemám rád. Nemám rád. Dělám prostě to fakty. Dělám svoji práci, úplně jiná hráčka byla Kaja a Kreba, aj, aj, aj mentálně, aj herně, takže našel jsem nějakou cestu a jsem velmi rád, že obě, obě takhle pronikly do ty stovky. Kaja už se tam usídlila, ta už tam je dlouhý roky, to je už taková vyzrála hráčka zkušená. No a to není pravda, máme řadu dobrých trenérů v NTC, zkušených trenérů, takže, takže není to tak, že teď mi dáte někoho. a je, je to prostě tak, že jsme si asi sedli jak s Kajou, jsme byli velmi jako, velmi jako takový přátelé, co se respektovali a na stejný vlně jsem jako s Rebekou, že mě respektuje a respektuji. Když někdy má ty výpadky, tak si to ví to, neurážíme se, vyhovoríme si to, někdy teda dost taky sprdnu, to jako není to, že ahoj, ale, ale hovorím, asi jsme si našli tu cestu k sobě a uvidíme, jak to bude dál fungovat. Vyhol si se odpovědi, 53 a 26. Je to daleko Já... alebo je to reálné? No, hovorím, třeba jsem trénoval kdysi Karin Habšudovou, tam myslím jsme jako z když byla 77 potom byla teda 10 s jinýma trenérama, ale co se vlastně dosáhl já, to je maximum ta Kaja, 26, tak určitě bych byl rád, kdyby Rebeka překonala Kaju a, a, byla by, by, by ten ranking, ranking lepší. Co no. Čo je na to chyba? Okrem bodů. Tak nevím, teď herně je body chybají samozřejmě. A hovorím, bude to těžký, I, i, Kaja měla potom, jak byla těch 26, to těžký, nesmí hrát hráčka do 75, nesmí hrát menší turnaje, takže vlastně i ta Rebeka, už si mi upozorňoval se mi na to, jak, jak Kaja, že vlastně budou tam hráčky 60, když bude 32, budou tam hráčky 38, jo? nebo bude to velmi těžké, že se nestřetne, jak říkám, s hráčkou 140, když bude hrát pětistovku, nebo tisícku, nebo dvěstěpadesátku. Tam to bude lepší, myslím, ty 250, když jich bude viacej. Takže toto bude takový, že bude úplně v jiný rodině, se ocitne najednou. Hmm. Ty jsi vzpomínal, že Kaja a Reba úplně odlišné typy. To Každý, kdo trošku vníma tenis, tak to vidí na prvý pohled. Aj tenisovo, aj ľudský možno. Ako v té chvíli pracuje trenér? aký volíš prístup, alebo ako... To má zaujíma. Že ako, ako pracuješ s různými typy hráčok? Ako se ty na to prispôsobuješ? Já pracuji, myslím, že celkem dobře rozumím technice, takže pracuju, že to samý s Kajou Šmidlovou, říkám, to byla spíš taková hráčka, co dělala málo chyb, skvěle pohybově, neměla takovou razanci úderu, jak třeba Reba tak jsme dělali přesnost úderu, umět, umět, umět taky ten inside out for když nahrávka, drive volej, naučit se trošku se běhnout si na síť. Prostě taky jsem si vytíčil nějaký body a na tom jsme pracovali vlastně stále a stále. a potom tam přišla velká kríza, tam nevedela velmi dlho kaja vyhrát a padla úplně až daleko za stovku. Čo v těch chvílách, keď se nedarí? Ako, ako přístup, prístup, alebo ako hovorit s hráčkou? po ty zkusenosti, které máš, tak porad něco možná, někomu, to, to u toho jsem teda nebyl já u toho pádu, ale, ale rok předtím, už jsem byl před odvoláním skoro, protože měla devět prvních kol a pak si vzpomínám, že jsem Peťu Kvitovou, protože byli jsme z toho oba dost jako špatný, že se jí nedařilo a ta řekla, neboj se, já mám deset prvních kol za sebou. No a pak to K trefila, skončila 80. a následní sezóna byla ta i nejlepší. Jo. Takže určitě třeba chápat, že ty krize jsou. Měla to třeba Siňáková, byla 30, pak byla Kestovce, teď je zpátky. Řada hráček, myslím, že jen ty top 10, top 15 jsou tak stabilní, jako je Sabalenka, Rybakina a tyhle. Ale prostě krize jsou v tom tenise i muži, že nejde ten level držet furt takhle. No a pak teda jak jsem ti hovoril, přišlo k tomu, že Kaja hrála, byla nasazená vlastně na všech turnajích, na Grenzlemech byla 26, tam byla Kasatkina, tam byla ta, tam byla Garcia a je velmi těžký se někde chytit. Takže prohrávala, no, pak jsem byl jako odvolán, nebo jsme se, jsme se dohodli, že přerušíme spolupráci a padla s jiným trenérem a potom vlastně zase, jak s Rebekou jsme, jsme makali a znova se vrátila do stovky, tak a já. Uhum. Keď tu bola se k tomu, keď tu bola Rebeka v tom máji, tak já uh, jsem ja nahodil jednu tému, pri ktorej sa tak ona otvorila a to je téma uh, jej otec ako jej taký ten prvý trenér. Uh, Vyplynulo z toho, že je to velká trauma. Vnímať to aj pri vašej spolupráci, že má to v hlave ovplyvňuje to celý ten tenis vnímanie hry, vnímanie vlastne. To, co se děje na kurte, je jedna věc, ale potom zíde z toho kurtu a ty telefony jsou všemocné a zprávy chodí a kadejaké. Ako na tomto možno pracujete, aby, sa, aby myslela pozitivně, aby ste odburali tuto negativní věc? No, tak uh, jako je dobrý, že je tam, kde je, že žije ten život, jak žije, že měla tu odvahu, nebo vlastně odvahu, že, že se to stalo, co se stalo, nechci se k tomu vracet ani změňovat se, nestojí to vůbec za... za za, za nějaké diskuzi. Takže asi ten pán Božko i trošku teď pomáhá, že měla to velmi těžké. No. Měla to velmi těžké, jak finančně, tak, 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 i herně. Bylo dobrý, že vlastně se ocitla v NTC, že měla podporu a mohla dál pracovat. I když ty trenéři se tak měnili, to taky není úplně dobrý. Já si myslím, že ten rok a půl, dva roky třeba s tou hráčkou, aby se projevily ty změny nějaké. Takže byly tam vlastně stále změny. Ona moc nevěděla, na čem se pracuje, co a jak. Takže klobouk dolů, že to takhle zvládla Reba samostatně, že se stará o sebe, byla v podnájmu a, a to je jako dobrý. V tom podcaste tě označil jako za svojho, váš vzťah jako od, že si jako otec. Co to urobí s trénerom, keď počuje niečo také? Je to, je to len veľmi silné význanie. Jak to vnímaš? No, spíš řekla tenisový otec a to mě i na, nazývali v novinách Skyou. Tak vlastně, když jste s někým 27 týdnů, 25, 20, teď budu nějaký 24. turnaj s Rebou a plus tréninky, tak se vlastně s ní daleko víc než s manželkou. Říkám, jak jsem vždycky po tom vítězství objal, říká, tolikrát ani manželku jsem letos neobjal. Takže nějaký vztah tam je, takový dá se říct rodičovský. I s Kajou jsme to měli rovnako, že jsme si říkali různé věci. I moje věci, když mám něco, tak, tak se s Rebekou poradím nebo něco. Ale je to určitě pěkný, pěkný. Mm. <laughs> Ale tenisový jo, tenisový. <laughs> uh, na tenisovém okruhu, co si budeme hovořit, existuje velmi velká toxických vzťahů mezi hráčkami, mezi trénermi. Teraz najnovší prípad uh, Rybakina a jej tréner Vukov, kterého vyškrtla VTAčka aj z z zoznamu trénerov. Uh, hovorí sa, že na ňu kričal, že sa k nej správal veľmi zle. Je veľa takýchto vzťahov na okruhu? Ako to ty tak vnímaš, keď si tam roky? Tak tohle zažil jsem ještě do kič, keď ještě táta, zažil jsem, zažil jsem francouzská blondýnka, ona měla asi dva občanství, vzpomenu si. Tak to byly problémy. Ale... Mary Pierce měla Mary ne? Pierce, pár, ano, ano, ano. Mary Pierce, taky táta bouřlivák, taky byl, byl vykazovaný ze stánku tenisových. Ale nic, co jsem třeba Bartoli, měla velmi tvrdý oce, Garcia celý život s otcem a neviděl jsem tam nějaký nadávky, křičení, je to úplně v takové pohodě. Ale například, skočím ti do reči, teraz Garcia oznámila, že je totálně vyhoretá, končí sezónu, přihlásila se na, myslím, Harvard. Ano, a ano, začala čítal štítel, jsem to. Nebo no. obrovský tlak na ni, že to musí být naozaj, že furt, furt rankingy, body, a že každý hodnotí podle toho, či vyhrálo nebo Nikdo Nikto nehodnotí, jaký je člověk, ale podle toho, či vyhrala zápas nebo prehrala. To musí být v hlave totálná šupa, nie? Tak je to zajímavé, že ona už trošku je jinde finančně, ta Garcia, než třeba Reba, takže tam může být úplně v klidu a hrát, nevím, možná už to cestování, je to velmi náročné pro ty hráče. Hotel, tenis, hotel, a když 27 turnajů ročně jedete a plus přípravy tady a povinnosti reprezentační, tak je to strašně vela. Takže někdy možná už ta, psychika ta psychika jde dolů. No. Ako to musí trenér všetko vnímat? Lebo zažil jsem případy, keď Ostapenko tam kričala na trenéra a, a velmi neslušné věci, velmi nevyberavo, že prostě ako zreaguje na to ten trenér, že Akože ja so štipkou hrdosti, keď mám, postavím sa a odídem nebude na mňa nejaká tuto štekať, hej? Že to mi přijde, že až urážlivé, neslušné od těch děvčatok prostě. No zažil jsem to u ty teď, u ty taky, no v tom Římě, ostapenko a pak ještě Sevastová. Když hrála v Madridě z KJU, tak se taky chovala příšerně. A nevím prostě, jestli už tak to berou, když si i Katka si nějaká, nějaká nepříjemná, teď se to velmi zlepšilo ona jinak, ta ostapenko je super mimo tu, jako jak stoupí mezi ty čáry tak úplně, možná to tak bere i ta máma tam se dělá, že ty trenéři to tak berou a prostě ona se jí možná pak omluví nevím, tohle zákulisí ale mě by to nedělalo dobře, no kdyby takhle mě po každý loptě napadala anebo po každý chybě, která je očividně její vinou tak uh, zdá se mi to nevhodné no. Pozeral jsem teda na nějakom televizním kanálu, dávali rozhovor to bývalo českou už úspěšnou najmä deblistkou Andreja Hlavačková. A ta hovorila právě, že, že Ostapenko nemá nikto rád. Že ona je strašně zlá. <laughs> <laughs> nevím, toto nevím. Já ji znám od juniorských let i s, s mamou jsem v pohodě, takže nevím, co, co vyvádí, co vyvádí potom po zápase prohraným. No. <laughs> Ty si už naznačil, že se robil v minulosti i s, vlastně s chlapcami. Uh, já si tě pamětám, že s Karolom potom Lukáš Lacko. A tam bylo tiež to obdobie, kdy Lukáš Lacko zvažoval, či skončí, či nemá také těžší obdobie A má to také těžší, v hlavě si to chcel upratať. Aký je rozdíl pracovat s chalanmi a babami? Tak úplně jiný to je, úplně jiný. Hlavně psychicky tomu chalanovi můžete o to otvoreně něco povedať. je tam sranda. Na to byl expert Karol Beck, s kterým jako ty turnaje utíkali. Furt musel být připravený, co přijde, nějaká zákeřnost, nějaký vtípek, ne? S tím jsem velmi rád jako s Karolom pracovali, cestoval. Ale je to jiný, no. Je to takový otevřenější ty chalani. Si tak k těm ženám musíš tak opatrně, tak s citem. I když reva zase je taková trošku taky taková, že jí můžu říct cokoliv a neurazí se nebo to. Ale jsou citlivější ty ženy určitě. A musíš se to učit? A i ty jako trenér, Že jinak komunikovat se so zverencem, a jinak se so Že je to proces aj pro tebe? No je to pro mě taky proces, i když já to zas tak nerozlišu, někdy jsem dost takový, i na ty ženy jsem byl, takový na ty hráčky teda, jsem byl takový, jsem zařoval nebo to, i Kaja si to určitě pamatuje, Šmidlová, že jsem někdy byl zlý, zlý trenér, ale, ale je to tak, to je i psychologicky daný, zdrobnělíni a lenko, říkat holkám ne, tak zdrobněle, krásně jim hovorit, ale já prostě jsem svůj, no. Já, já to tak ne nedělím, ale samozřejmě mám jiný přístup k hráčkám. Co platí na Rebeku? Vy jste se vždy před každým možno druhým, třetím setom, že ta, sa, sa, tam, lebo už je to dovolené radit, aj oficiálně, tak čo si je hovoril? Upokojuješ, alebo skôr rady, alebo upozorňuješ, alebo čo tam preběhá? Určitě upokojí, když, když třeba moc hraje tu stranu, co jsme se nedomluvili, třeba tak taky řeknu: Změň to, teď Furnežen, backend cross, nebo určitě ji řeknu do taktiky a uklidní mi. Toto Protože si myslím, že dobrý trenér je ten. Já jsem hrál ne na takový úrovni, jak Rebeka nebo jak, jak to, protože bylo Československo, nemohli jsme cestovat, byl komunismus. Takže vždycky jsem měl takový, že dobrý trenér je ten, který se vcítí v ten moment do ty hráčky. Má mečbol, má 0-3, tak nej to prčicné a to. Takže já jsem se vždycky vžiju, vždy, já jsem měl 0-3, já jsem prohrál střech, nebo odvrátili mě tři mečboly a snažím se se navodit na tu, na tóninu tu, ty hráčky, no, na tu vlnu, co prožívá, tak tím směrem, jak bych se já uklidňoval, tak i se tak hovořím. Jsi nervózní, když tam sedíš? <laughs> ne, neřeknu, že ne. Jsou zápasy, kde jsem nervózní. Rebeka to hned pozná. To bylo třeba v Dubaji proti jedný. Říká, že jste byl hodně nervózní. To je taková nevyspytatelná hráčka. A, a samozřejmě teď si zazdělá srandu ten matchball v tom Hujahinu, tak jsem jako jí hrál s ní, ne? A je to tam zrovna ukázaný, ten mečbol, jak zahraje ten backend do čáry, jak jsem ho tam dotlačil, tak si ze mě dělala furt srandu že nehrajte se mnou furt a to, ale jsem jako, prožívám to, prožívám zápasy, jsem takový srdcař, nejsem kamenej, kamená tvář. A tam ten meč byl, to bylo nádherné, lebo tam bylo vidět, jako si vyskočil, ruky do, něba neba, hlava horeš jako keby si ty vyhrál něco, tak, málo kdy někoho zažít, lebo to bylo také upřímné, že to bylo krásné, že se z toho tak těšil. Tak to spíš kvůli Rebece, ona byla v tom bari, 125 finále v Lani, což Smolně prohrála zase ze Zidanček. Teď byla v tom, v tom monastyru skvěle hrající kartel, která ona nerada cestuje, nerada lítá, ne? Teď taky hraje nějaký tady domácí teda turnaj v Evropě, místo aby letěla hned do Azie. Takže skvěle zase prohrála, tak se mi to tak přál s tou Zigemund, i když je to taky nepříjemná hráčka, zkouší všechno, ošetření, ale v tomhle zápase teda byla dobrá, myslím. Tam jediný, takvý, taková prase tam bylo, prasátko, tak se ptala Rebeky, slyšela si A Rebeka říkala, neslyšela jsem, jako to jasný, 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 tak, tak jako, a já jsem teda neslyšel to prase, no. Ano, tam rešla tam znova na toho, nevím, či to nie je manžel, ten její trenér. Ale... je to přítel, áno, je to její přítel, manžel, boli tam, bolo tam pár pohledů, potom měla tenisky, kde čo po prvom setě. Takže každý, ať, ať, ať vyhrála ryba 25 ku 60 -ku, jsem měl velikou radost z toho, když hráč vyhraje i menší turnaj, je to úspěch, jak trenéra, tak hráčky. Ale tohle jako 250 to se cení, no. to je fajn pocit. Teda před jsme seděli dole na káve, uh, tak jsem povedal, že Posom vybavať víza na veľvyslanectve. Vysvetli ľuďom, ktorí toto počúvajú, čo, čo, vlastně robí tenisový tréner? Čo všetko je tvojou prácou? Vo mnohí si možná myslí, že prídeš na dvě hodinky na kurt, pomodruješ, pověš, toto je, toto by bylo blbý, tuhle přidej. <laughs> A ty robíš milion iných vecí. Poveď deň, ako vyzerá deň s Rebekou Šramkovou, keď máte treba zápas alebo len tréning. prostě na deň s Rebekou Šramkovou, podání Milana Martinca. A ne, to jasné, mám, mám kondiční trenér, má kondičního trenéra, jako, s kterým do toho jako, nevstupuju. Ale já vlastně odehraju iba na kurtě, když potřebuje pomoc, pomůžu. Ona už má svoji masérku, svoji fyzioterapeutku. Teď, teď se snažím jen tlačit, aby, aby to jako dodržovala, ne? Zvlášť v této fázi, měla tu ruku, ta poklepu, ta drží teda ta ruka, někdy, jsou, někdy to volí, když jsou těžší lopty, nebo když je chladnější počasí, tak to cítí, jinak, jinak celkem to jde. Ale není nějak, že, že, s ní chodím, jako na turnaj je to jiný, tam ji hodně jsem teď říkám, strečuju, jsem s ní vlastně furt dohraje, jdu vybicikluje, vystrečujeme, když jde, ona jde na fyzu, já ji čekám, jdeme na večeři nebo něco, tak tam jsem s ní vlastně od rána do večera. No ale vlastně ty, no. až zabezpečuješ tréninky, dohaduješ sparingy. Ano, neči... ano, to všechno no, dělá že... trenér, jako ano. nejen já, to všechny trenéři NTC zabezpečují sparingy, buď to oni trénují osobně nebo se sparingem, ale tyhle masáže a kondiční, to tak musí se přizpůsobit tomu tréninku, kdy máme a, a to dělají si kondiční trenéři. Určitě každého zajímá to sleduje tenis, na každom turnaji, či veľkom alebo malom, tam je furt nejaká česká tenistka, jedna, 2, 3, 4, 5, jeden mesiac taká, na jednom turnaji vyskočí jedna, na ďalšom ďalšia. V čem je český tenis ďalej ako slovenský? Prečo majú toľko tých vynimočných hráčok? Čekal túto <laughs> som tuto otázku. Ja som to sklamať. Taky nevím přesný důvod, jako, ale když jsem jezdil po těch českých turnajích, je tam určitě taková větší tradice, je tam víc těch hráček, možná větší zájem tím, že mají tolik hráček ve stovce a dobrých juniorek, takže i ta mladá generace, já bych chtěla být kvitová, já bych chtěla být ta muchová, takže určitě je to i v tom, vidím řada bývalých top hráčů, co si udělali buď to školu a trénují v těch klubech, ať to jsou mládež nebo ty dobrý hráči. Takže vidím i to trenerský zabezpečený v ten klubech, když vím, kdo trénuje třeba ve Spartě, vím, kdo na ČLTK trénuje, jsou to moji kamarádi, bývali skvělí hráči. Takže myslím, že toto je i nejlevel trošku v těch klubech, že dělají tyhle zkušený hráči. Ale je to ta motivace, no. Určitě víc bylo. Teď máme Kaju Šmidlovou a máme Rebu, ale když byl Kajo Kučera, Dominik, byla tam Dominika, byla tam Daniela, Magda. Magda. takže všichni jako žili tím. Já bych chtěla, aby jako Magda nebo jako Karolína dostávala řadu takových gratulací. Takže víc dětec to přivedlo k tomu tenisu. No. Potřebujeme znova, aby se tam dostali, ať to je Lucky Klein a. a a další a aby bylo víc těch vzorů tenisových a ty děcka to začne bavit. No. Vidíš v NTC něco zajímavé z těch mladých děvčat například? Tak nebudu to hodnotit. Určitě skvělá, velmi šikovná Renata Jamrichová. Věřím, že ji to vydrží. Říkám, že většinou, když je dobrá juniorka, tak bývá ta hráčka i, je málo výjimek, i dobrá e, žena, e, hráčka, seniorka. Ale není to pravidlo, samozřejmě, takže ji přeju. Bylo by to už třeba, protože je velmi nadaná, velmi šikovná. I další mladí hráčky, jako je třeba Pohánková, velmi talentovaná hráčka. Takže věřím, že, že začnou skorše hrát ty ženy, jak třeba Kajašmidlová, že už v 18. letech 180 měla žebříček VTA. Takže věřím, že někdo vyskočí. Ty jsi celou kariéru trénerskou v NTC, ak se nemýlím. Nedostal jsi ponuku někdy zvonku od nějaké e, zahraničné hráčky, nemusí být česká, ale možná, že na tom okruhu se pohybuješ vyše 20 rokov, tak Te... dostal si ponuku a, a, a ano, proč si odmětl? <laughs> Samozřejmě jsem mi dostal, ale já moc jako cizinky ne. Já jsem byl teda 6 roku ve Slovensku před NTC, e, takže nějaké ponuky ze Slovinska, to bych ještě, jo, to bych bral, tam se mi líbí. Ale i teď mám nějaké ponuky, ale prostě i jsem měl, když jsem s Kajoušmidlou, měl velice dobré finanční ponuky. A říkám, jsem takový srdcář a, a zdá se mi to takový neetický. Ty mi dají o něco víc, tak reba čau a du tam. Já se s ní cítím fajn, rozumíme si, tak, tak prostě jsem takovej, no. Nepověř, tak ho, ne, ne. můžem ne. to poznat? Myslíš, Nechci. že poznám tu hračku? Jasné, jasné. Ale ne, to jen jsme se bavili tak, že kdybych náhodou nepokračoval, ale hned jsem řekl, ne, já hodlám pokračovat. A, a, ale byli i domácí, jedna Švýcarka kdysi, a ta už byla starší, mě oslovila. A já říkám, rád pomáhám domácím hráčkám. Uh -huh. Takže co nás čeká do konce roka ještě s Rebekou Šramkovou? Jdete do té Číny? No, a ve čtvrtek odcházíme do Číny, e, takový dva turnaje, 250. ky Zatím je tak, mo může být i nasazená tam, že to trošku odpadává, i když jsou tam velmi kvalitní hráčky. A přiletí hned má přípravu s Jill Bing předtím Fed Cup. Billy Jenkins Cup, Billy byl, Cup, ano. no. Takže jedou na tu finálovou skupinu, hrajou proti Americe takže to ještě čeká a pak vlastně už nějaká dovolenka, ona nechce moc dlouho. Loni kvůli ty ruce měla delší dovolenku, což myslím velmi pomohlo, že ta ruka se zlepšila. Takže, že kratší dovolenku, takový kratší dá přípravu v Tatrách po dovolence. No a pak už je příprava, má tam dva dny Českou ligu, no a odchod 25. odchodu Austrálie. Myslím, že její kapitán Bývalého Fed týmu, dnes tam byli jinkinka po týmu. <laughs> Má líp pták dá šancu? Hry. Tak já mi si věřím tomu. Já jsem si to hrozně přál, aby nastoupila, protože ona je taková týmový střelec, reba, strašně ráda je s babama v týmu. Trošku jsem čekal proti slovinkám, protože to je takový řekl bych průměrný tým. Dvě hráčky poznám, ostatní jsem nepoznal tak jsem čekal, že dostane šanci každá, ať je to v deblu nebo v singlu, že si každá zahraje a nestalo se tak, Rebeka nehrála, tak pevně věřím, že teď jako zahraje, když los je příšerně těžký, i ta nominace američanek a kdyby Reba překvapila i kapitána, bylo by fajno. Nosíš si z turnaju nějaké suvenýry? Člověče, to jsou otázky, fačkej. Suvenýry ani ne. Jako když jsem byl, jak, mám hodně magnetek, to ryba nemá ráda, ta zase ne, ale Tasmanie a, a nějaký takový ty exotiky, co jsme jeli, takže to jsem si vždycky koupil magnetku, nemám, ne, ne že bych si tam koupil nějakou sošku nebo něco, to ne, to ne. Kde jsi ještě nebyl s tenisom? Existuje také město? No, přemluvám rebu, Indie jsem nikdy nebyl, Indie jsem nebyl. A byli tam řada turnajů a nechtěla to přilásit, takže to mi chybí. No. Jinak nespovím, na jinak asi všechny kontinenty už mám. Ako vlastně tvoríte ten kalendár? Že ty hovoríš, že ona nechcela to, to spolu tvoríte, alebo ty určuješ, že jdeme tam? No tam? já urču, samozřejmě já dám, já to vždycky napíšu, já jsem ještě taková stará škola, že, že napíšu ty varianty a spolu to probereme, a když jsou dva turnaje je stejný, tak řekne Indii, ne, pojďme zračit tu Francii a pojď, Indie bude slabší a tak, ale nějak nechce do tam, to je asi fakt špatný v té Indii. Ale teď, teď, to bude trošku asi lepší dělat ten program, protože že jo, může hrát 250, 500, keď ne, tak 125 takže bude to taky neúprostný, ale bude se dělat dobře ten program teď. Tam jsme nevěděl, kam se dostane na tu stovku, nebo tam se nedostaneš, když byla těch 300, 280, tak jsme čekali do poslední chvíle ITF, kam se dostane a tam jsme nějak vyjeli. Podle čeho se rozhodujete teraz, že i kontinent, i povrch například, že hrá to rolu pro ně? No samozřejmě, no, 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 no. no. čo, čo Tak mám takový štěstí, že i ta Kaja se naučila, měla vynikající výsledky na Antuce, i když je to Antukárka, ale dokázala skvělé výsledky. Vlastně dva a vyhrála na Hardu a tu Bogotu vyhrála na Antuce, takže je to taková komplexní hráčka a to vidím i u Rebeky. Zahrála skvěle Řím, sedí to tam, umí na ty Antuce taky hodně hráče překvapit a teď dokázala, že je i šampionka na Hardu, takže jsem rád, že mám komplexní ráčku, protože někdy jsou fakt, že se vyhejbají, jako je třeba Danilovič, která teď furt jezdí Antuky, jezdila a vyhejbala se temle rychlém povrchům fází a teď teda hraje nějaký stovky, jsem viděla. jsou tam takový specialistky Antukářky, co, co, to? co nejezdí? Platí pro hráčka, že tam, kde se jej darilo, se tam rada vrací a chce tam hrát i na budoucí rok? Určitě, určitě. Co má Rebeka také? No, Rebeka, jasný, že když, když je úspěch, tak se tam člověk rád vrací, jako má třeba Paříž, Roland Garo, kde měl největší úspěchy, tak to miluje ten turnaj. No a Rebeka určitě, no tak teď si nemůže moc vybírat, kam, že jo, tam to je úplně jasný. Brisbane, eh, asi Hobart, protože Adelaide bude silný, no a pak, pak Austrálie. Ale říkám, bude to těžké, musíme vybírat, nějaký turnaj se musí vypustit, tam jsou tři Emiráty za sebou, to, aby to fyzicky, hlavně zranění, aby nepřišlo. No. To je ona dost náchylná, co robíte pro to, aby to nevracelo? Viděl jsem, že chodí jak nějakému chiropraktikovi do Lučenca, myslím, a na také špeciálné... Neprozráze, no. <laughs> ne, tam... <laughs> tam... je velmi těžké získat termín, takže to ona musela dostat nějaký ultra, ultra, ultra ne, VIP. S Michalem jsme kamarádi, jak k němu chodím, abych držel po ještě nějaký čas. A dost nám pomohl, no. Michal, on je takový, ale říkám, těžký je se dostat, tak nám dá vždycky takový VIP termín, že skočíme na otočku rychle k němu. Ale a... A čo tam je problém vlastně u Rebeky? Že v čím je, ty jsi měl ruka, rameno... A no, nás... tak on, on to, on prostě je no. no. Doktoři to nemají rádi. Já celkem tomu věřím že prostě to dá na svý místo. No. Když, když něco je posunutý, ať je to ze servisu, z, přenámahy, takže, takže umí prostě ty, když si to dělal z Ilízy, ale trošku jináč, mm -hmm. s Lendlem, s Milošem, Nečířem, takže jsou takový nadaný lidi, kteří to umějí prostě. Dobře, zkusme to ukončit otázkou. Uh, Víme, že Rebeka oddychuje při videohrách. <laughs> uh, Ako relaxuje tréner? No, Rebeka u videohrách. <laughs> Žádal jsem mi omezení, aby, aby, se nezapomněla, aby měla limit nějaký. No a trenér má jedno hobité zahrada a potom, že rád si za, za, za když není vůbec čas. Takže pokud nejsem na kurtě, tak jsem v zahradě. Psa už nemám, když si bylo moje by měli jsme 20 let dva psy, teda jedno a druhého, tak to bylo taky velký hobby, ale relaxu v zahradě. Dobré, tak držíme palce, nech relaxuješ aj v loži Rebeky Šramkovej, nech to nie sú nervy a ak to budou, tak nech ti pomáhá zahrada a nech se ešte v této sezóně aj v té další sezóně určitě vám obi darí. Držím palce Já... a velmi pěkně ďakujem, že si přijal pozvání. Není zač, taky děkuju. Byl bych velmi rád, no, kdyby, kdyby to Rebeka udržela... By, zase by bylo nějaká radost. Byl bych rád. Děkuji za pozvání, Viktore. Děkujem, držím palce. Děkujeme za vypočutě. To byl Viktor Kišimona a jeho host Milan Martinec. Martinec, pardon, ospravedlňujem se. <laughs> Trenér slovenské tenistky Rebeky Šramkovej. Majte pekný den.